Ve čtvrtek 19. října přijalo vedení města Chebu v čele se starostou inženýrem Václavem Jaklem v obřadní síni radnice členy chebské pobočky Konfederace politických vězňů. Starosta poděkoval přítomným za jejich statečný postoj v době komunistické diktatury. Je mi ctí, že se dnes mohu setkat s vámi, členy Konfederace politických vězňů, kteří svým statečným a neohroženým postojem v období totality přispěli k jejímu zpochybnění, rozrušení a tím i nakonec k jejímu odstranění. Po roce 1948 se tehdejší totalitní režim ve snaze upevnit svou moc snažil zlikvidovat či umlčet každého, kdo s ním nesouhlasil, kdo měl jiný názor, či se mu jakkoliv postavil. Většina nás byli mladí chlapci 18-19 let, většina studentů, kteří se postavili na tu správnou stranu, a to chceme poděkovat právě městskému zastupitelstvu, že uznalo, že jsme stali na správné straně už tenkrát, když jsme dneska relativně staří. Většina z přítomných členů konfederace byla na přelomu 40. a 50. let odsouzena za spáchání trestných činů velezrady a špionáže. Takto totiž komunistická diktatura hodnotila jakýkoliv projev nesouhlasu a odlišného názoru. Poté následovalo mnohaleté věznění nebo pobyty v pracovních táborech. Takže i tady v Chebu, tak jako na celém území našeho státu, byli lidé stateční, kteří považovali, že svoboda a demokracie v této zemi, když byla potlačena, že musí znovu být probuzena k životu. Město Cheb proto na základě rozhodnutí zastupitelstva alespoň takto symbolicky ocenilo 14 bývalých politických vězňů, kteří ve městě žili či žijí. Všem oceněným předal starosta pamětní list a drobný věcný dár.